radost. Hlásím se živě z Rileyny mysli. Radost mě všeč. Smutek je tu s námi. A přichází vztek. Tu na ně. Musíme si vzít chránič na zuby. Strach, ten ne, ten není náš. No, nechuť. Tebe mít v týmu je výhra. Naše holčička roste jak z vody. Pardon. Od teď už by to měla být procházka. Nazar. Já jsem úzkost. Kam si to mám dát? Nová emoce. Pardon, pardon. Snažíme se udělat co nejlepší první dojem. Ono je vás tu víc? Jsem závist. Zelený vlasy. Ne, na to zapomeň. To je Anui. An co? Neumí francouzsky, nuda. A ty seš kdo, kolohnáte? To je náš stud. Vítej na hlavním velitelství, stude. Ťuk pěstí. Ne, ne, placák. Docela se ti potí dlaně, hochu. Hele, všichni máme co dělat. Já plánuju do budoucna. Chceš si sednout k nám? Ty holky jsou tak cool. Nesmí poznat, že to chceme. Já to zmáknu. Tak mě napadlo, možná bych... Ne, díky, teďhle. Je. Tohle nás vůbec až do smrti nebude strašit. Již brzy. Změna dost bolí. Jdem na to. Hej, Riley. Potřebujeme nový kamarády, jinak budeme na střední jako kul v plotě. Staré s Bohem, nové vítej. Riley potřebuje sofistikovanější emoce než jste vy. Nás nepotlačíš! Jsme potlačované emoce! Operace Nová Riley začíná. Už máš spaleno? Já jsem hrozná! No, a to nás čeká příštích 10 let. Honem! Riley nás potřebuje. Svedla jsem tě snad někdy na cestě. Mnohokrát. Co to je? Propast sarkazmu! Sarkazmu. Je, to jsme ale rádi, že jsme vás potkali. Teda, ty jsou ale drzí. Teda, ty jsou ale drzí. V hlavě dvě. Uvidíte pouze v kinech.